Jinak se koupe. Jsi taky vždycky koupe. Ježí! No na to, že trénoval jednou. Pepa! Já jsem to dneska... Se koupe a máš, no? Já už to svítě, jak on se vůbec. Běž tam blíž, já nepůjdu křičet. Jo, jo. Jo, to jsou umělci. No, no. Co je? To už jsou 2 minuty.